Dobrý den, milé děti. Vítejte u vánoční předpovědi počasí. Ale co to povídáš, Františku? Ahoj, holčičky. Ahoj, kluci. Omluvte Františka, on je trošku vánočně popletený, ale vy samozřejmě vítejte v naší kouzelné školce. Ale vůbec nejsem popletený, Majdo. Tohle je předpověď počasí pro děti, aby věděli, jak dneska v kouzelné školce bude. Ovšem, to si velice rádi poslechneme. Výborně. Vážení diváci, milé děti, dneska večer bude tma. Vážně. I venku, takže pozor, kdo si nerozsvítí, ten vůbec nic neuvidí. Děkujeme, děkujeme, budeme si to pamatovat, takže si všichni rozsvítíme. Výborně, další zpráva ze záchodu. Ale no tak, Františku, ty to zase pleteš. Chtěl si říct ze západu. Západ je totiž světová strana, máme je 4, sever, východ, jih no, a západ. Dobře. Tak tedy, vážení diváci, oprava ze západu, samozřejmě, k nám proudí studený Franta. Franto? Co? To je snad studená fronta. Ne, tentokrát jsem to nepopletl, studený Franta. Tak se jmenuje sněžný mrak, který tu bude každou chvíli. Aha, takže bude chumelit. Ano, a to pořádně bude chumelit. Napadne sněhu, že ho budeme mít pokrk. Pokrk, tedy jak kdo? František. Pokrk, ano. A já a vy ho budeme mít tak asi po kolen. To znamená asi tak 30-15, jestli se nepletu. Centimetrů? Vloček. Jo, není to málo. No, ale kde pak 30-15 bambilionů obřích sněhových vloček? Tak to je nádhera. Kluci, holky, konečně bude sněžit. A my budeme moci saňkovat, lyžovat, bobo. Ano. A budou takové teploty, až z toho uhodí mráz. A to nám nevadí, protože budeme moct bruslit a třeba se i klouzat. Ano. Jeminánku, už je tady. Kdo? Co? No přece studený Franta. Tedy Františku. Ty snad umíš předpovídat počasí jako opravdický meteorolog. Já taky jsem meteorolog, prosím pěkně. Ale tohle ne. Ne. Je. Františku, to ne, to je lia. No právě, jak to, že nesněží, jak to, že se nechumelí. No to víš, ne, každá předpověď prostě vychází. Jenomže já jsem myslel, že počasí musí být takové, jak řeknou ty lidi v televizi, no. Že musí poslouchat. Jenže většinou je to obráceně. Koukám. Lidé se musí přizpůsobit počasí, ne počasí lidem. To je teda ale škoda, víš. To je škoda. Ovšem, u nás v kouzelné školce, podívejte se, to může být klidně naopak. Jupí. A obráceně, koukejte se, zázrak. Sněží nám, víte co? Pohádka. To je sněhu jako na horách. Tedy Františku, já mám radost, že máš radost. To je sněhu. A co budeme dělat? Budeme saňkovat, bobovat, lyžovat. Ne, budeme si hrát na medvědy, na lední, juchu. Brum, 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 brumím. Tuleně lovit umím. Pro pána Jána, to je ale roztomilé medvídě. Nejsem roztomilé, brum, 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 jsem divoké, brum, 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 brum. Je, no tak to já jdu raději dále, aby mě ještě to medvídátko neroztrhalo. Ale kde pak, Majdo, víš co? Já budu medvídě a ty budeš lední medvědice, moje maminka, aby ses nemusela bát. No to je tedy nápad. To se mi líbí. Brum, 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 brum. Bílá sluší medvědů. Tak co? Líbím se ti jako máma medvědice? Brum, nebo bys brum, také mohla být třeba medvědí babička? Brum, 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 líbíš moc, jenom nevím, babičko medvědice. Oh. Proč máš tak veliké přední tlapy? Přední tlapy mi slouží jako pádla. Aha. Jsem totiž výborný plavec. Ach tak. A díky svým předním tlapám vydržím plavat dlouhé hodiny, ba i dny. No tak to jo. A babičko brum brum brum, proč máš tak veliké zadní tlapy?
zadní tlapy. Mám veliké, protože mi slouží jako sněžnice. Díky ním se vůbec nebořím do sněhu jako obyčejní lidé. Brum, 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 babičko, a proč máš tak ostré zuby? Abych tě mohla lépe naučit lovit potravu. Ach tak, brum, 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 brum. Čichám, čichám, čichám. Čichám, čichám, čichám. Čichám, čichám. My medvědi máme totiž báječný čich. Ach tak, tak. Ucítíme potravu, to znamená ryby nebo tuleně, třeba i pod ledem. Brum, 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 pod ledem. No, proč? Je, babičko. Slyšíš? Babičko, bojí se lední medvědi vlků? Ja, lední medvědi se nebojí vůbec ničeho, natož vlků. Konec konců. Ano. Vlků se nebojí ani ovčí babička. Holčičky a kluci, kdyby vás náhodou o vánočních prázdninách už přestalo bavit lyžovat, bobovat nebo sáňkovat, můžete si vyzkoušet sněžnice, zahrát si na lední medvědy a vyzkoušet si tak, jak se chodí ve sněhu. Je, to já bych taky rád vyzkoušel, jenomže na mě jsou přeci jenom moc veliké. No tak tyhle ty ano, Františku, ale existují sněžnice i pro děti. Mimochodem, víš, jaký je rozdíl mezi pravou a levou sněžnicí? Mezi pravou a levou sněžnicí? No, tak koukej dobře. Mezi pravou a levou sněžnicí je rozdíl žádný. Přesně tak. Trefil jsem to. Tak to vidíte, je to úplně jednoduché, protože si sněžnice nemůžete splést. Je, počkej, Majdo, já mám taky otázečku zase na tebe. No podívej, tak schválně. Podívej, schválně, kdo je tohle? Tohle je medvěd, ale medvěd hnědý. Ne, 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 to je náhodou medvěd lední, který se vykoupal v kakao. Tipálek. Hele, ale když už tam máš ten obrázek ledního medvěda, nenašel by se někde v závěji obrázek od dětí? No samozřejmě, proto jsem toho medvěda vytáhl. Podívej. Počkej, máš. počkej, na to si musím vzít brýle. Co je to? Je, podívejte se všichni, to jsem já. To je krásný Pajdula. Celá Majda a nakreslil mě Štěpán. Ten má dneska svátek, všechno nejlepší. Děkujeme, Štěpánku, tady je další Majdo. Ovšem tohle je výstavní sněhulák. Z iglu. No, od Pavlínky Svobodové. Podívejte se, nádhera. Tak a už sviští ze závějí další obrázek. Ze závěje mi přistál tady andělíček od Verunky ze Štětí. Je, minánku, ten je také povedený. To je ten, co nosil dárky s Ježíškem, vy. Určitě. A tady máme, prosím, Faninku s kloboučkem a Františka. Ten klobouk je můj, teda mimochodem. A posílá ho, posílá ho. Anička. Anička, děkujeme, tak, Aničko. Tak a ještě poslední obrázek si prohlédneme a budeme se loučit. A to jsou, prosím, auťáky, odtahovka, od Jiříka Motla. To asi dostal všechno od Ježíška, Vytvajdo. Kluci a holky, děkujem vám moc za obrázky a mějte se fanfárově. Ahoj!